Káče, jdi na stranu, prosím tě, natáčí. Kolik se jde ráno do práce? A on nikam nejde. Co by dělali? Ještě s jedním. Co by dělali ty dva v práci, prosím tě? Já potřebuju tebe a Ludvíka. Já říkám, no ale my nejdem. No ale oni místo vás na ty mašiny nepůjdou. Tak na mě spustil. Říkám, no ale já zítra nemůžu. No, a Ludvík taky ne, ty vole. Vy si klidně zůstanete doma a pošlete mi sem tyhle dvě hovada, vole. Říkám, ty vole, to ne. A vy jste co? Jsme starý líní. Možná tak líní, ale starý ne. Pěkně žabice. Starší jak jeho táta, tak... Žabice. Ta zvěnot, jak je pitomá, neumí si spočítat, kolik dostane za cestě, když ujela tolik a jela tam a tam. Že si asi myslí, že jsem matematik, nebo to. Nevím, ale pamatuju si to z hlavy. Chceš dát do huby, když držíš dva mobily? My málo, my dostáváme... Halo, 2,60. No máš to podle techničáku, ne? Ne, my ne. Ne? Já to měl podle techničáku, když jsem měl 18 benzín, tak 6,60. Já když jsem tenkrát zapatrovala na Kaufland, tak jsem jezdila Milanovým patrolem a to bylo podle techničáku, ty se teda provinuli. Hezky. A u nás minimum bylo asi 5,50 na kilách. Mně se tak líbilo jezdit do práce autem svým. A denně jsem dělal 280 km do práce. My jsme se zaškolovali v Budějkách, to taky nebylo špatné. Já jsem bral člověče měsíčně 450 tisíc jenom za auto. To mi líbilo. A to ještě nevěděl, že mu kradu benzín a to jsem mu tenkrát bral všechno. Čím ty jsi vyučený vůbec? Ty jsi těžší vyučený? Řidič bobíku, jo? Ne, řidič. Ale chápeš, když A já má to tolik na 100 kilometrů, tak si spočítá, kolik tu jede a není snad na tom místě štíva, ne? Jsem nestihla běžet za Jsem míčem. se vyučil a v životě jsem to nedělal, ty vole. Promiň. Ty, za mě byly ještě cíly, ty vole. Dneska už jsou samý tonky, to za mě ještě nebylo, vole. Nějaký lepidlo, ty vole, to za mě nebylo vůbec, vole. Tonky byly, ale... Nebyly, ty vole. No tenkrát to nikdo nekoupil. Já ti říkám, že tenkrát jsme byli na učňáku, tak i ve třeťáku, tak jsme chodili jako... Chodili jsme normálně jako na ty, jak je ten motor smašák v Táboře, ne? Tak to byl náš jako hlavní vychovatel. Teď ti vlezu do záběru. Jo. Beru to s rezervou. Vole, na lepidlo, vůbec nevědět, co to je. A ono je to jedno, viď? Já jsem to stejně prostě nikdy nedělal, vole, jo. Taky na Melouch asi jako ze dní nikdy nepůjdu, vole. No tak ty vole, já už jsem na něm 15 let, vole, pomalu. Mílo, time, jo? Teď? Žádný nervy. To je jeho boj. Neumíš zdravit ani na kuniferu. Člověk na tebe mává, ty vole. Slyšíš mě vůbec? Nevnímám. Dobře jsi mě poslouchal. Chudák. No to pošli, kdy ty začneš. Já jsem s novým balem. Začal. A skončil. Radku, kdy ty začneš? On začal pít, vole. Už začal. Vlastně kluci, kdy všichni začnete, vole. Tak za tréninku pěkně. Co ti se repet? No to ti se repes. To je na zápasy, vole. No tak pěkně jde. Koukej, jo? Koukej, aby si sledoval míče. Tak. To je ono, Tak, stačí. hoši. Stojí v půlce hřiště. Hlavně ten příjem, vole. Hezky radíme, stojí v půlce hřiště, to je ono. Tak ty si s nima pak pohraješ. Poklu po žábovi. Já bych si měl dát ještě pořádku. Můžeš na to měl vysrat, za chvíli žák. No.
Pojď, ale. Dobře. Pěkně. No, dobrý time. Prosím tě, Honzo, pojď, já potřebuji ho zase podržet asi, nebo co. To fakt bez turáka neumíš, jo? A možná bych vzal s sebou nějakého blbce, neboj se mnou. Budu. Dejve, můžu si loknout? Výjimečně. Děkuju. Ale nesmím to vidět. Tak nekoukej. Už se můžeš dívat. Musím dívat? Davížo! Masíruj mu to! Jako v kalotech, už jdu. Jsi mohl nechat bažanta natrvalo, aby ti tam aspoň něco koukalo. Myslel to dobře, vole. Myslel to dobře, vole. Se posouvali pěkně kluci. Už poznávám Martina na tréninku. Ještě chvilku jsem měl včat. Ale nevypadá na to, že bych chtěl hrát. Kolik stojí litr benzínu? Ty jsi ho postavila, to kolo. Žába rozbíjí kolo. Táta opravíme. Má autodílů. Příště vyjedeš to veškoukat, tam všechno máš. Prosím, teď ty štípačky jsou na hovno dělaný. Máš cicáky, to máš. Proč? Čo máš? 35, jo, stojí benzín. 35, něco asi. Já jsem říkala 760. Jak jde Tam dej si etanol. Na onu to. Etanol, no to určitě. Víme, kolik by se to dává do auta. Já, Tak to je blbě. ochu, 6. rok. Fakt? Na půl benzínem tam. Úplně bez krámu. Kolik dostane, kurčo? A to má maturitu, pozor. Ne, řekne pěkně prosím. Ne, pěkně. Davide, jak chce pít tvoje pivo? Na tajnáka. A jo, na to. Že se nenapil, jsem ti pivo do toho. Přibylo tam, víš? To tě byla za putu. Jo, Nebylo nutné je dávat dovnitř. prej ruka. David se zmrzačí. Ještě ne? Ještě nemá pojistku. Co ten žába má všechno? Nebudu teďka pršet. Hezky je. Má pršet teď furt. Sebe zima nevím, ale No je právě, že bych se neměla, kdyby pršelo. Jo, Modlila. jo takhle. Ať prší, mně aspoň naroste tráva a budu moc sušit seno. Vánoce budu za dlouho, Velikonoce taky. Kdy já se mám umět? Voda drá. Dneska už jsem ale opršel, a zase to neprošlo. Jo, ty tady smrdíš od toho koně. Úplně. jo, my si vzali. Nějaký boj, nějaký problém kvůli tomu. Jestli jo, pošli si kolkovanou žádost. Ne, jak teďka se fouklo, jak úplně, říkám koně. Ty mlavkáš, máš jít na koni. No, tak koně, no. Ne, teď mi říkal kluk, že byl fakt normálně jako koně. Že to bylo strašně hustý. Konina je prej výborná, ale já jako zapřísáhlý koňák to nejím. Ale ne, ale teď to bylo fakt strašně hustý.
Ale já jsem, jako promiň, jo. Ale táta si taky koupil. To kolem oni asi jenom prošlo. Táta si koupil, ale ta byla stavna. Oni měli jako přímo jako stejky z koně a takový, No to táta vzala. Říkali, že vždycky jak prodávali takový to maso z Polska, že v tom byla ty salami, že v tom byla právě konina, neměla tam být, no. Nevím, teď oni dělají stejky ze psa, tak Hezky. A pak to nějakou sračku někdo vyhraje, já nevím kdo. Přesně tak. Pak vemu time, vole, oni vemu příjem, jako vždycky. Pane jeme. Ty nemáš pravou! On furt na tu pravou čeká. Najdeme to, by tady... To se chytlo, to se chytlo. Tak já se snažím být slušná. Dobré, jo. řekněte. A teď je to pan Honza, ne? Že jo? No. Hezky. Hezky, Davídku. Samá kurva. Ale ještě lepší než samý vole. Já už si tady dám nikdy nic asi, já nejsem pan Honza. Vy jste pan Davídek. Já jsem Davídek, tak to je... A pan Davídek? No jistě. Nefandě si, Davide. Máte i na lístku napsáno. Jo, je tam i ten pár napsaný. Boje tam jenom. No tak Malý. právě. To je taky holínka. To je taky holínka, to je drama. to napínavý, já jsem si ale on když tam jak to měl vybrat, ne? No, to jo. Víš jak, ne? No, My jsme byli úplně někde jinde. Zase, víš? mám lekcádu. Byli jsme měli asi na tu siest. Já bych tam teda určitě nebyl. Nevím, jestli ty lbočí. Když tak ještě od minulého setu jedině. Tady mi to nějak umřelo. Tak to už Tak ještě něco nahraj. Ještě něco nahraj. Jo, ještě něco nahraj. Tak jo, ještě něco nahraj. Já počkám až... Na tu paměťovku. Já nevím, já jsem si taky musela na tom mobilu Já přemáčknout. to teda taky neumím. A já se na to pak nějak kouknu. Víš, jestli to nemá. No, taky jsi studená. No, já taky, ale nejsem, no, a ty jsi ještě studenější. Brr. Ježišmarja. Zkazí. Tak ne. No.